MOS Logistic, jedna z největších českých přepravních a logistických společností se sídlem v Hustopečích. Disponujeme velkým vozovým parkem a moderními skladovacími halami. Nabízíme přepravu, spediční služby, skladování a distribuci v rámci Evropy. Nenechte své obchody stát. Rozjeďte to s námi. MOS Logistic. Hezký den, televizní diváci. Vítáme vás u prvního prosincového vydání Hustopečského magazínu. Dnes vám představíme další změny, které se od nového roku dotknou registrace vozidel. Nabídneme rozsáhlý rozhovor s cestovatelem Jiřím Kolbabou a řekneme vám, jak bude mít krytý bazén otevřeno přes svátky. V minulém díle Hustopečského magazínu jsme představili zásadní změny, které přinese novela zákona registraci vozidel. Dnes budeme pokračovat. Jak se dotkne novela zákona udělování registračních značek a jak při přepisu vozidla postupovat na přelomu roku? Novela zákona o podmínkách provozu na pozemních komunikacích přinese od 1. ledna 2015 mnohé novinky. Vozidlo se z původního na nového majitele připíše na jednom místě, na úřadě, pod který spadá původní vlastník, tedy prodávající. O tom byl minulý díl Hustopečského magazínu. Teď se zaměříme na výměnu registračních značek. Ta už totiž od nového roku nebude probíhat automaticky při přepisu auta. Registrační značka bude ponechána původní. V případě ztracení či odcizení nebo poškození registrační značky či v případě zažádání dalších změn, jako jsou například zápis alternativního pohonu k vozidla či zápisu tažného zařízení k vozidla nebo další změn, si už o tyto bude žádat na svém místně příslušném registračním úřadě, to znamená místě svého bydliště. Registrační značka se tak při přepisu vozidla už měnit nebude. Novou dostanou řidiči pouze, pokud původní ztratí, poškodí nebo jimi ukradnou. Uhradit v tomto případě budou muset správní poplatek. Správní poplatek za každou zapisovanou změnu je 50 korun. Jinak, co se týká správního poplatku za výdeje registrační značky, tak tam je správní poplatek 200 korun za jeden kus registrační značky. To znamená, v případě výměny značek u osobního auta, to znamená dva kusy, bude správní poplatek za výměnu 450 korun. Pozor by si také měli řidiči dávat na dodržování lhůt. Nahlásit jakékoliv změny na vozidle je nutné do 10 pracovních dnů. A jak při přepisu vozidla postupovat na přelomu roku? V novele zákona jsou obsaženy tzv. Přechodná ustanovení, ve kterých je uvedeno, že vozidla, které jsou vedeny v převodu, to znamená nejsou doregistrovány na řádného vlastníka, tato vozidla musí být doregistrovány do konce června roku 2015. Po tomto datu budou auta prohlášena za zaniklá a následná registrace už nebude možná. Příště se budeme věnovat vyřazení a zániku vozidla. Veřejné zasedání zastupitelstva se bude konat častěji než doposud. Rozhodlo o tom nové vedení města. Ze zákona zastupitelstvo má být jednou za čtvrt roku. My jsme voličům slíbili, že budou zasedání šestkrát do roka, což chceme splnit. Máme už nachystaný jakýsi itinerář, to znamená zhruba každé dva měsíce bude veřejné zasedání městského zastupitelstva. Záznam těch nejdůležitějších událostí ze zasedání zastupitelstva města bude také následně k vidění v Hustopečské kabelové televizi. Nejbližší veřejné zastupitelstvo se bude konat ve čtvrtek 11. prosince. S podzimními a zimními dny jde ruku v ruce brzké stmívání, pozdní rozednívání, mlhy, déšť a tím pádem snížená viditelnost. Jak se za těchto podmínek chovat bezpečně na silnicích, poradí další díl dopravního seriálu. Půl páté odpoledne a tma jak v pytli. Podzim a zima sebou nesou mnohé nepříjemnosti. Nepříjemnosti, které se na silnicích mohou stát osudnými, hlavně chodcům a cyklistům. Vzhledem k přechodu na zimní čas došlo k posunutí doby, kdy se stmívá. Začíná to kolem 17. hodiny a v této dobu se většinou vrací lidi ze zaměstnání, ze škol a z různých akcí a tím vzniká velké nebezpečí na komunikacích pro cyklisty a chodce.
Zejména ve městech se jedná o průmyslové zóny, které většinou jsou mimo centrum města, kdy zaměstnanci chodí kolem 22. hodiny ze zaměstnání. Zákon chodcům stanovuje povinnost tam, kde je chodník, chodník bezpodmínečně použít. Podle zkušeností městské policie však chodci mnohdy jdou raději po silnici. I tam ale musí dodržovat přesně daná pravidla. Pokud není chodník, tak bude muset chodit po levé straně při levém okraji vozovky. Pokud je snížená viditelnost, je potřeba, aby ti chodci chodili v řadě za sebou a ne vedle sebe. Větší bezpečnost chodcům zajistí také reflexní prvky, ať už všité na oblečení nebo různé svítící pásky či přívěsky. Pro dokreslení mohu uvést, že oblečení s reflexními prvky je pro řidiče viditelný na vzdálenost až 200 metrů, přitom černé oblečení je vidět maximálně na vzdálenost 20 metrů, kdy v rychlosti 60-70 km není schopen řidič reagovat a dochází k vážným dopravním nehodám. Neméně ohrožení jsou za snížené viditelnosti na silnicích i cyklisté. Cyklisté vlastně, když vyjedou ještě za světla, tak si kolikrát neuvědomují, že to stmívání je teď v tomto období podstatně dřív jak v létě a je potřeba doopravdy to kolo mít taky osvětlené. Kolo musí mít odrazky vpředu, vzadu i po boku, například ve špicích. Mimo obec potom musí vpředu kola svítit nepřerušované bílé světlo. Vzadu může světlo i blikat. Tma a nepříznivé počasí však může způsobit komplikace i řidičům. Při takových podmínkách například není dostačující denní svícení. To denní svícení můžete používat pouze za nesnížené viditelnosti. Co to je snížená viditelnost, je v zákoně taktéž uvedeno. Je to za stmívání, za svítání, za deště, za mlhy, za hustého sněžení. A je potřeba doopravdy, aby řidič sám na to reagoval. Samozřejmě, že jsou vozy, které vám to automaticky přepnou, nicméně drtivá většina tady těchto aut tohleto zařízení nemá, takže je potřeba, aby ten řidič na to reagoval a včas si z toho denního svícení přepl na normální světla potkávací. Při mlze, hustém sněžení nebo hustém dešti je také navíc potřeba zapnout mlhová světla. Povinností je, aby svítilo alespoň jedno vzadu. Když vjedete do města a ta vzdálenost mezi vozidly je doopravdy malá, tak ty mlhovky ztrácí v podstatě smysl, ale jakmile začnu vyjíždět ven z obce, je potřeba je zapnout. V zimních měsících by si řidiči také více než kdy jindy měli důsledně připravit vozidlo před jízdou, omést sníh, řádně očistit skla a trpělivě počkat, až se skla odmlží. Musíte vyjet s vozidlem, které je řádně očištěno. Teď v novele je to ještě trošku zpřísněné, dá se říct, a je potřeba doopravdy auto omést celé. Je potřeba si uvědomit, že když necháte čepici na střeše, ono to potom zmrzne, dvakrát rozmrzne, zabrzdíte u přechodu a tak čepice vám celá sletí. Chodci, cyklisté i řidiči by tak při snížené viditelnosti měli dbát na předpisy a doporučení více než kdy jindy. Jen správně osvětlení mohou zabránit nehodě. Zaspívat si koledy, a to v celé republice současně. S takovým nápadem přišel deník Rovnost a Hustopeče se do projektu Česko zpívá koledy letos zapojí také. Pod vánočním stromem na Dukalském náměstí začnou znít koledy stejně jako v mnoha dalších obcích a městech ve středu 10. prosince od 18 hodin. Přijďte se naladit na vánoční notu. Nápoje na zahřátí budou připraveny. Miluje Antarktidu, Island, Indonésii, pouští ledovec. Na všech místech byl. Procestoval téměř celý svět. Zkušenějšího a zapálenějšího průvodce byste hledali jen těžko. O své zážitky se podělil i s posluchači v Hustopečích a jako bonus přidal pár rad ohledně kompozice fotografie. Jiří Kolbaba. Cestuje 23 let, navštívil více než 130 zemí světa, procestoval všech 6 kontinentů a v úterý 28. října jeho kroky vedly i do Hustopečí. Známý cestovatel, fotograf a publicista Jiří Kolbaba připravil pro všechny zájemce strhující dia show. V hustopečském hotelu Centro se jí zúčastnilo na 250 lidí. Promítání snímků z cest provázelo živé vyprávění cestovatele. V 90. letech už v té první polovině jsem si uvědomil, že je možné žít i jiné hodnoty, než jenom podnikat a honit se za penězi.
a začal jsem trošku cestovat, viděl jsem, jak vypadají a fungují jiné kultury a mezilidské vztahy. A řekl jsem si, že chci podnikat trošku méně a že chci daleko víc žít a cestovat a užívat si obecné osobní svobody. Za 23 let procestoval přes 130 zemí světa. Jeho favoritem je Antarktida, hned po ní Island a Indonésie. Z měst u něj vede Sydney, nezapomíná ani na Prahu. Miluje podle svých slov poušť i ledovce. Jsem pochopitelně šťastný, že jsem se tenkrát takhle rozhodl, že nebudu žít standardní život středoevropský a že si budu užívat svobody touto měrou. Dalo mi to neuvěřitelný pocit štěstí, radosti, svobody, zadosti učinění, naplnění života. Dalo mi to adrenalin, který jsem potřeboval. Jsem šťastný, že můžu takto žít. Poznal jsem neuvěřitelné množství míst, která jsem znal pouze někde z televizí. Poznal jsem fantastické lidi, poznal jsem hodnotu zdraví, života, peněz, jídla třeba, pitné vody. To si člověk v našich zeměpisných šířkách vůbec neuvědomí. Naopak si nemyslí, že by mu cestovatelský, mnohdy až kočovný život něco vzal. Podle svých slov ho má jen trochu jinak zorganizovaný. Říká, že za celých 23 let se mu na cestách ani nic zlého nestalo. Já jsem za těch 23 let života na cestách, kde jsem opravdu byl většinu času mimo a menšinu času v České republice, nic zlého, těžkého nepoznal. Mě nikdy nikdo neublížil, mě nikdo neokradl. Mě to mrzí, že to musím říct zase do jednoho z českých médií. Za tu dobu mě 8krát v Česku okradli. Tam se mě na mě nikdo ani křivě nepodíval. To nejvulgárnější prostředí, které jsem kdy poznal, je D1 mezi Prahou a Brnem. To je prostě něco, co se toho úplně děsím. V drtivé většině je svět přátelský a nemáme se ho bát. Svými přednáškami se tak snaží bourat předsudky. Na druhou stranu doporučuje zbytečně neriskovat. Na své cesty vyráží vždy naočkovaný. Dává si pozor, ostražitý je například i co se týče kvality vody. Nikdy tak ještě nebyl zraněný, ani nemusel vyhledat lékaře. Každopádně jsem rád, že Češi jsou tak cestovaným národem, jakým jsou, že je to tak zajímá, že chodí do těch sálů na nás cestovatele se podívat, že prožívají to, co my na těch cestách prožíváme a že se tím, doufám, inspirují. To není o odvaze, to není ani o penězích, často i když někdy, ano, jasně, jsou projekty, které jsou drahé, to je jenom o tahu na branku. To je jenom o tom, že se rozhodnu a jdu za tím snem, já o tom mluvím v každé přednášce, kterou dělám, prostě mějme sen, jdeme za ním, on se většinou naplní. A když se nenaplní, tak jak se říká, už ta cesta byla k tomu zajímavá a stála za to. Nic zvláštního v tom není, rozhodnout se a udělat to. Na cestovatele čeká v příštím roce minimálně 15 dalších výprav. Dokonce i na místo, kde ještě nebyl, na Velikonoční ostrov. Některé své cesty uskuteční překvapivě i pod hlavičkou cestovní kanceláře. Nepojede však jako klasický turista, ale jako průvodce. Několik cestovních kanceláří si v posledních letech dávají do kalendáře, do svého katalogu cesty se mnou a já jsem tam jenom, já to řeknu naplno, já jsem takový šašek na zábavu. Já ty lidi inspiruji a povídám jim o tom, jak se globálně cestuje a já je dovolím si učit trošku fotografovat, to znamená kompozici, ne nějaké technické věci. Toto se neskutečně rozběhlo, ty výlety jsou všechny vyprodány. A co známého cestovatele na jeho profesi baví nejvíce? Mě na mém životě nejvíc baví ty změny a ty antagonizmy takové. Já jsem pár dní v chýši mezi Šváby a pak jsem v luxusním pětihvězdičkovém hotelu za pár dní na to. A to takhle to mám. Jsem v chladné oblasti a pak jsem zase v té teplé oblasti. Jsem v dostatku a pak mám zase hlad nějakou dobu. Mě baví tahle ta dynamika. Tohle jsem hledal, tohle to tam je a kéž by to ještě pár let vydrželo. Komorní klasická hudba, gospel nebo folk. Čekání na Ježíška v Hustopečích zpříjemní tradiční adventní koncerty. Konat se budou každou adventní neděli v 18 hodin v kostele svatého Václava a Anežky České na Dukelském náměstí. První adventní neděli 30. listopadu na posluchače čeká komorní soubor Muzika Anime. O týden později smíšený pěvecký sbor Gospel Chor. Třetí adventní neděle bude patřit folkovému triu z Velkých Bílovic, Marián a Úlety. Šňůru adventních koncertů zakončí klasická hudba trochu jinak v podání Husákova kvarteta. Jehož členem je i hustopečský Marek Vejpustek. Předprodej vstupenek v turistickém informačním centru v Domě u Synků.
Desítky dětí se ve středu 12. listopadu sešly na Dukelském náměstí. Centrum volného času Pavučina pro něj již tradičně uspořádalo uspávání broučků. Lampionový průvod se letos nově vydal uspat broučky za M-klub u Společenského domu. Podívejte se na Sestřih bez komentáře. V dnešním díle Hustopečského magazínu vám už s předstihem dáme tip, kde shodit vánoční kila. Od televizních pohádek a talířů s cukrovým se všichni zájemci mohou přijít rozhýbat do krytého bazénu a posilovny. Otevřeno mají i přes vánoční svátky. 17 dní letos trvají dětem vánoční prázdniny a na 13 dní z nich nabízí program sportovní zařízení města Hustopeče. Krytý bazén přivítá plavce i mezi svátky. My v průběhu vánočních svátků zachováme klasickou otvírací dobu s tím, že 24., 25., 26. prosince, co jsou ty největší svátky, tak samozřejmě neprovozujeme, ale jinak každý den nabízíme od 6 hodin do 8 hodin ranní plavání a od 2 hodin zhruba do té 20. hodiny plavání pro veřejnost. O víkendech bude klasicky otevřeno od 14 do 19 hodin. Novinkou je otevřený bazén i na Silvestra. Když zveme tím pádem všechny potažmo plavce, kteří se chtějí rozloučit s rokem 2014 u nás na krytém bazénu, takže je zveme od 6 hodin od rána do 15.00 je poslední vstup, čili ve 4 hodiny zavíráme krytý bazén a budeme vítat rok 2015. O vánočních prázdninách však nefunguje plavecká škola. Díky tomu bude krytý bazén méně vytížený a nabízí se tak možnost pronájmu celého bazénu organizovaným skupinám nebo jednotlivcům. Ta částka za jednu hodinu užívání krytého bazénu je 1000 korun na hodinu. Pracovníci krytého bazénu mají také pro všechny zájemce tip na vánoční dárek pro nadšené sportovce. Mysleli jsme na všechny příznivce, jak teda na ty, kteří užívají, jak se říká, vodu, to znamená krytý bazén, tak i kteří chodí do naše malé posilovny. Připravili jsme takzvaně dárkový poukaz. Vypadá takhle, můžete ho zakoupit jak v kanceláři, u nás na krytém bazénu nebo u plavčíku. Tento dárkový poukaz vlastně bude suplovat takzvaně tu pernamentku, tak aby obdarovaný neobdržel pernamentku, ale obdrží tento dárkový poukaz a na bázi tohoto dárkového poukazu si vyzvedne pernamentku, jak teda do posilovny nebo do krytého bazénu. Od 5. ledna už potom budou krytý bazén i posilovna fungovat podle klasického rozpisu. K nalezení je vždy na webových stránkách sportovního zařízení města. Najít se tam už dá například i otvírací doba přes velikonoční svátky. Tradiční běžecký závod pro děti i dospělé, pro běžce jakékoliv kondice, je po roce opět tady. Vánoční desítka Hustopeče letos odstartuje v neděli 14. prosince v 11 hodin od Společenského domu na Herbenově ulici. Čekat na závodníky budou úplně nové tratě. Náročnější převýšení směrem na rozhlednu v Mandloňových sadech nabídne 10-kilometrová trasa. Rovinku od Spoláku k Rybníku a zpět, potom pohodový běh s úsměvem na 6 kilometrů. Pro děti je připravený vánoční běh s Ježíškem, který startuje o 9:30 dopoledne. Bojovat se bude i o titul Hustopečský drsňák. Více na www.fitnessfreedom.cz.
Hustopečský magazín s pořadovým číslem 286 končí. Nalaďte si nás zase za týden a užívejte advent. Na viděnou. MOS Logistic, jedna z největších českých přepravních a logistických společností se sídlem v Hustopečích. Disponujeme velkým vozovým parkem a moderními skladovacími halami. Nabízíme přepravu, spediční služby, skladování a distribuci v rámci Evropy. Nenechte své obchody stát. Rozjeďte to s námi. MOS Logistic.